Ahoj všechny fanoušky Minecraftu, zdraví Regolo a vítám vás u dalšího dílu Hexitu. A minule jsme skončili zde, když jsme tady umřeli, takže já jsem zpět a máme v plánu dneska to tady dobít a pak se vrátit zpět na náš hrad nebo do našeho hradu a potom tam začít nebo dokončovat to naše místo, jak psal někdo pod video, omlouvám se, nepamatuju si, Nick, tak slíbil jsem, že vlastně budeme ještě rozmnožovat čokoby, takže musíme dodělat ty výběhy a začít se věnovat tomu, že budeme mít toho zlatýho, aby jsme se podívali, co umí a měli potom všechny. Tak já to nebudu zdržovat a půjdeme rovnou tady dál a hledat, co se tu bude dít nebo nebude. Tak, já nevím, jestli jsem tady už byl. O, tady asi ne, tady je zlato. Tak, mrknem tady naproti. Tady máme uhlí, to se nám bude hodit vždycky. Truhlička. Obilí, tak to si vezmu. Šípy, já teď nevím, jak jsem na to s šípama, ale vezmu si tady ty věci. Hodně, nevím ani teďka, o co jsem od minule přišel, protože jak jsem teďka, myslím, týden nebo 14 dní vůbec nehrál, tak jsem ztratil trošku pojem o tom, co máme nebo nemáme. A uvidíme. Chtěl jsem natáčet už před dvěma dny, ale bohužel se mi stala taková nemilá věc, co se stala už asi každému, že jo. Prostě jsem to zabijeme tady. Pojď. Co po mně střílíš? No, už spadl dolů, kamarád. Tak, pojď. Pojď blíž. Tak, pojď, kamaráde. A abych dokončil, co se mi stalo, tak kousl jsem se do jazyka. A díky tomu jsem se kousl tak prostě blbě, že mi ten jazyk celý opuchl. Pojď, umři. Au. Au. Já teď nechci umřít. Tak musím zabít. Tak pojď. Pojď, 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 pojď. Tak už jsi mrtvej, no. Jak kdybych to neříkal. No ale abych dokončil tu myšlenku, kousl jsem se do jazyka a mám jít pro ty XP? Vylezu pak nahoru nějak. No nějak se vyhrabem, že jo. Oh, já to radši takhle rychle oběhnu a jdem dál, ať se nezdržujem. No a normálně mi napuchl mi jazyk, takže jsem nemohl skoro mluvit. Ještě teď to celé jako trošku cítím, ale už to není tak hrozný. Já to vezmu tady po těch hradbách, protože oni jsou na těch hradbách. No ale už tady nebudu teďka mluvit o těchto věcech. Budeme se věnovat přímo tady hře. Tak. Šup, luk. Máme tady archera, pojď. Tak, kamaráde, máme tě. Oh. Tak jsme spadli z hradby. Tady dole už jsme byli. Tady nějaká tma, doufám, že je vidět. A dort? Uhlí si vezmu. Torčku mám, takže já posvítím, abyste viděli. Já mám strach, že nevidíte. Tak nějaká deska. My jsme si pustili hudbu. Tak. Máme tady nějaký granáty. Tak já si to dám místo tady toho meče. A ty si dáme potom. Diamantový meč vezmeme. Já myslím, že může se všechno hodit. Jídla máme dost, takže nemusíme. Meč do ruky. Op, op. Zkontrolujeme tady tenhle domeček. Jsem nějaký nemotorný dneska.
Jo, tam jsme zabili toho chudáčka jednoho. Tak uděláme si tady cestu dovnitř. Tak, co máme tady? Jídlo a tady tu kuličku želatinovou. Ale tohle si vezmu ještě. Ne, nebudu si to brát. Dáme si, melouny dávají málo jídla. Nic takového. O, další oblečení. Proto jsem sem hlavně šel. Tak, zde nic není. Já rychle nahážu zase všechno do báglu. Já to zdržuju a pak zase nic pořádného nestihneme. Tak já jak je tady slyším totiž, jak tady... bručí, tak z nich mám docela strach. Ups, už jsem se bál, že zase spadnu. Tak pozbíráme, co tady máme. Tak pojď. Pojď, panáčku. A teď umřeš. Umřeš smrtí, bongo, bongo. Uhoříš? A všechno mi spadlo dolů, ale teďka. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři, vedle, čtyři, tak máme dalšího. Podíváme se, co je tady. Tady je zombík. Takže tohle máme projitý. Ten vršek a zkoukneme, jak se nám to tady vygenerovalo. Hop, co je tady dole? Tam je kostlivec, je tam led. Já ho asi zabiju, ale všechno tam nechá... Ou. Všechno tam necháme, protože se mi tam nechce. Tady jsme byli. Výborně. Tam je něco nahoře, tam se potřebujeme dostat. Ale kudy? Oběhneme to tedy tam, jak jsme byli teďka. Hop, hop, vyskoč. Tak. Tohle máme teda projítý, tuhle půlku. Tak se jdem mrknout tady do té druhé, já tady se skočím dolů takhle. Doufám, že nebudem až moc dole. Potřebuji nějaký bloky. Tak baťušek dáme na chvilku pryč. Tak hop. Tady bychom se mohli prokopat. Tak jsme v té druhé části a jdeme zabít tady toho zombíka. Nebo tuhle jsme přišli. Umři. Mozek nepotřebujeme. Tuhle jsme přišli. Tady je bezna vybraná, takže dá se říct, že my to snad máme celé, ale potřebujeme se dostat tam nahoru. A já teda teďka nevidím kudy. Těch bloků já moc nemám, tak já si tady asi něco budu muset natěžit. Tak, tohle já se tam nedostanu. Tak si uděláme takový schody tady, co? Co vy na to? O, tady je vnitřek. Já si to hodil na sebe. O, trošku se mi mutá hlava. Pojď, kostíku. Umři. Tak posvítíme si tady. O, další creeper a já nemám v ruce meč. A všechno to tady pozabíme. Vidíte dozadu? Ono je tady docela tmavo.
Tady ten pán s těma modrýma očima nám jde naproti. Pán přišel s mozkem na nás. Tak. Já tady rychle rožnu a uteču, protože tam je creeper. To jsem fakt nechtěl. Jak to? Že došel tak rychle. Běž tam. To já musím použít tady trojku a máme meč. Tak. Vy jste ale nějaký hra. Já nechci umřít. Ještě tady ten jeden. Uf. Tak teď jsem měl na mále. Teď jsem měl fakt na mále. Já jsem si vůbec nevšiml, kolik mám života. Teď jsem si docela věřil až příliš. Což se mi málem nevyplatilo. Tak. Uděláme si zase tady schůdky. Já teď nevím, odkud jsem spadl až dolů. Že by až byl tam, to se mi nezdá. Ne, to jsme prošli tady tím. Aspoň se schováme teď. Pojď. Pojď. Umři. Tak. Tak jeden a už tady něco okolo hoří. Ups, co to bylo? No, to já to taky umím. Ještě neumřel. Ne, pojď sem. Tak už umři. Já se netrefím. Tak nás tady hodil takové děury. Škaredé. Já bych chviličku asi počkal. Tady máme srdíčko. A tady máme pana Kostíka. Tak jsme opět vevnitř. Tak mrkneme tady do té truhly. Tohle se nám hodí, ale já už mám zase plno. Tak tohle já nechci. Tak nahážeme věci do baťušku. Mozek. Ten jsem vůbec, ale vůbec nechtěl. Tak, podíváme se teda, co máme v truhle. Tohle si vezmeme. Tohle si radši vezmu a tohle. A já možná budu potřebovat i tady tu. A jdeme to prozkoumat dál. Já teda půjdu prvně dolů. Jenom nakoukneme, co tady je nebo není. Je tu další truhlička a další creeper, takže na creepera použijeme luk. To by měla být docela rychlovka. Hop. A tady máme truhlu. Akorát s jídlem. To já nepotřebuju. Tak. Hop. Tohle už je hezčí truhla. Tady máme nějaký materiál. A tady nic není. Tak jdem se pojat nahoru teďka cestou. No i když tady ještě jedna cestička a ta zde nekončí, pokračuje až někam dolů. Ale tam nic není, tady máme akorát lapis, bychom si mohli vykopat a zde jsme skoro taky venku. Tak zkusíme jít teda nahoru a uvidíme, co nás tam čeká. Doufám, že se teda dostaneme až úplně na vrchol. O, tady něco je. Tak pojď, kamaráde. Co děláš, že mě nevidíš? Že máš strach? O, to jsem nechtěl, mačkám blbosti. Lutek. On se jich schovává. Jo, oni jsou tam dva. A tři.
třetí, čtvrtý, ty potvůrky tam budou mít někde hnízdo. Tak pojď, pojď, pojď. Pojď, kamaráde. Hop, a během toho asi s lukem prvně. Co ten drží? To by asi tím, že má diamantový brnění. Tak, přepneme, dáme mu tady jednu za uši a jdeme tady na toho. No, zkus to. Tak a teďka ale jsi mrtvej, protože já umřít nechci. No, nechám tě vůbec vystřelit. Oh, vedle, vedle a hotovo, máme ho. Tak zase vteřinečku, protože tady máme další brnění. Fuj. Tak bagl vyprázdníme. Všechno, co se hodí, tam nahážeme. Co se nám tam vleze. Tak. Já doufám, že už se blížíme. K nějakému vrcholu. Další bedničky. A dvě sem dávat nebudeme, budeme šetřit. A další oblečení a další meč. Já to poberu, co můžu. Chleba se hodí, ten vezmeme radši, když tak zahodit toho můžeme vždycky, že jo. A tady je a má dokonce červený takový fialový meč. Pěkný. Au, au. Aha, to je King. Tak máme bosíka, přátelé. A on nějak couvám, furt. Au. Tyjo, on má nějaký kouzlo na mě. Já mu vůbec neubírám. Po jednom. To je špatné. Tak a teď se udělal blbě i mě. Tak pojď, doufám, že je blbě i tobě, kamaráde. Oh. Tak to mám radost, že se nám podařilo tady na nějaký posíka. Jsem mu rozbili ten štít aspoň. Ještě 200. Tak, zkusil jsem zmáčknout speciální tlačítko na myši, který vlastně by mělo dělat to, že klikám, ale vydává to strašný zvuk, takže budeme klikat. Uklikáme se k smrti. Tak kdyby se nám podařilo mu rozbít ten štít? Pojď, zezadu. My jsme tak nějak obskočili. Tak tím, že ho držíme v tom, že hoří, tak mu ubývá vlastně tím plamenem, ale jinak nic, tak zkusíme luk trošku. Hop. Hop. Au. Kde seš, kamaráde? Já si dám tady do ruky ještě. Mám vše, op, schovaný, pojď, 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 pojď. No budeme s ním muset teda bojovat takhle pomalu, ale už to jde. Trošku jsme mu teďka asi ubrali rychleji. Tak pojď, já si skočím tady do díry. Tak už jenom 100 života, nebo 110.
Au, au, au. Ale aspoň se odkryl. No, musíme takhle na něm dělat nějakou habaďuru. Oh my gosh. Tak to jsem vůbec, ale vůbec nečekal. To jsem vůbec nechtěl. Oh, tak teď jsem, ale... Teď jsem hodně, hodně vytočený. Mně se zdálo, že mám furt plný životy a najednou to bylo pryč. Já se pak budu se podívat na to. Fakt mu zbývalo tomu panáčku už strašně málo. Tak a kam my až jdeme? Až tady k tomuhle hradu, tuším, že to je. Takže za chvíličku jsem zpět, přátelé. Tak jsme zpátky. Jdeme potichu, protože potřebujeme si pobrat svoje věci. Svoje zbraně a... Rychle si něco na sebe oblečem. Do ruky štít. Už tady máme meč. Pobereme všechno, co jde. Vezmeme si opět hrobeček. Bagly mám, výborně, výborně, boty tady mám nějaký, dáme si je na sebe. Tak, ale doufám, že se boss nedespawnul, protože to by mě velmi zklamalo. To by mě teda naštvalo a vypadá to, že budu asi naštvaný. Já nemám u sebe žádný dřevo. Oh, to byl takový milak. Já teď vím, že teď nic nevidíte, ale já jdu nahoru do té věžičky. A přátelé, bohužel, ale... Tím, že... Sakra, tak teď jsem naštvaný sám na sebe. Tím, že jsme umřeli, tak on se asi despawnul, protože tady není. Tak to mě strašně mrzí, to se zlobím sám na sebe. Už jsme, když jsme ten souboj měli tak krásně rozehraný, očekával jsem, že by nám něco pěkného mohlo padnout. Ten fialový meč, co měl, byl moc pěkný a on zmizel. Tak to mě mrzí, to je i... Nepříjemnost, která tady je, která vznikla vlastně, nebo vzniká tady s těma potvůrkama, už se mi to stalo několikrát, že jsem prostě došel a bosík se despawnul, když jsem umřel, takže to mě moc mrzí. Au! No, bohužel už tady zombie není a zombie tady je, ale není tady ten boss. Tak to teďka jsem naštvaný sám na sebe a budu muset zase jít do nějakého hradu. Já tu příště ten hrad dobiju asi celý, až půjdem do věže, tak bych natáčel pouze to, protože aby jsme nenatáčeli furt to stejný dokola. Teď jsem fakt nazlobený. Omlouvám se, že takhle kecám teď tady. Asi to nedává hlavu ani patu, když no to nedává někdy, když se tak nějak poslouchám, tak... skáču od jednoho k druhému, ale doufám, že už mě znáte a že víte, že se snažím vždycky doříct myšlenku a jak někdo napsal pod jedno z mých videí, víc mluvím, než hraju, tak já jdu ještě jednou nahoru, protože mě to nedá, prostě třeba se objeví, ale myslím si, že ne. Tady z tohohle módu ty potvůrky, ty volkři, tak vlastně oni se spawnou, protože tam je vždycky většinou nějaký ten ten spawner a vlastně jak přijdete blíž, tak se ten spawner přemění, oni se spawnou, no ale jakmile vlastně zmiznete, tak oni se zase despawnou pryč, což je bohužel prostě taková věc, že tím pádem
Když umřete a jdete, zmiznete, vrátíte se, tak už je ta potvora pryč. Nedá se nic dělat, dobili bysme hrát. Já myslím, že můžeme brát, že jsme ho dobili, bohužel akorát z něho nemáme žádnou pořádnou odměnu. Nebo odměny je dost, jako to zase... O tom zase žádná. Hop! Au! Ale... Chtěl jsem něco víc, no, bohužel. Tak co ty? Pojď, panáčku. No, bum. No, to byl všude samý sníh. Tak, já teďka jsem tu dma vlezla asi nahoru a já musím najít toho svého čokoba. Přátelé, já se s vámi tady rozloučím, protože jsme přesáhli zase nějaký čas. Já jsem si říkal, že bychom to video mohli stihnout i do 20 minut, ale bohužel... bohužel, beru to tak, že jsem prohrál. Byl jsem poražen, nedá se nic dělat, příště se snad zadaří lépe. V příštím díle se zaměříme na čokoby, slibuju tentokrát už na 100% a netopíři. Ahoj, tučňáku. A jakmile vlastně budeme mít čokoby, tak budeme vymýšlet ještě co dál, kam půjdeme. Nám zbývá ještě další boss. King, ne, King, jo. Teď nevím, jak se přesně jmenuje, ale víte, že to je ten boss, který je... Nebouchej. Až teď. Tak. Že je to ten boss, co je v Červeném lese, takže na to bychom se potom vydali určitě taky. Tak, já se s vámi zde rozloučím, nasednu tady na svého čokoba a vydám se vstříc domovu a pokud se vám to video líbilo i s tím neúspěchem, který k tomu bohužel patří, tak zanechte like, případně hezký komentář, nezapomeňte toto video sdílet a zmínit se všem známým i neznámým, že znáte perfektního let's playera. Smích teďka velký. Asi mám dobrou náladu, nebo já nevím, ale dělám si srandu. Ne, ne, ne. Jsem rád za každého odběratele, jsem rád hlavně za vás, co se na mě koukáte, moc si toho vážím a budu se těšit u dalšího videa. Takže se mějte, užijte si pěkný zbytek dne a já se budu těšit zase příště. Tak. Ahoj!